Dlouho jsme se spolu nenalíčili. Je to fakt, protože poslední dobu vám furt postuju vlogy, je léto, člověk cestuje, ale dneska je na čase se zase společně nalíčit. Pro ty z vás, co jste tady noví, já vás vítám, jmenuji se Mirka, jsem profesionální vizážistka, ráda cestuju, ráda líčím sebe, ráda líčím svoje klientky a ráda vám ukazuju tipy, triky, co jsem se za těch x let naučila, co jsem v tomhletom oboru, aby i vy jste si mohli zdokonalit ve svých líčících rituálech, no abyste se prostě popošoupli trošičku dál. A hlavně vám chci dneska ukázat líčení pro zralou pleť 50+. Takže pokud vás zajímá, jakým způsobem se nalíčit, pokud jste zralější žena, ale vlastně ono to není jenom jako pro zralější ženu, ono to může být i pro člověka, co má extrémně suchou pleť, takže já vám dneska ukážu nějaký fígle a uděláme si opravdu hezký takovej denní make-upek. Před 3 dny jsem byla v drogerce a našla jsem tam jednu hezkou věc, která mi neskutečně připomíná Charlotte Tilbury. Můžete to používat jako podklad a potom na to nanést make-up, anebo to můžete použít prostě už skoro jako make-up. Jsou ženy, co nemají rádi make-up, tohle to je tak neuvěřitelně decentní na té pleti, ono to není skoro vidět, ono to jenom opravdu vyhladí, vlastně jako vyzmizíkuje nedokonalosti. Jmenuje se to Soft Glam Filter a je to od Catrice. Stalo to 200. Oni mají docela i jako stejný balení, jako má vlastně Charlotte Tilbury. Jelikož to budu používat jenom já, ne na moje klientky, takže si to nanáším z toho aplikátoru, ale pokud byste to používali třeba na klientky, tak rozhodně neaplikovat z aplikátoru kvůli bakteriím. Ono to bude házet takový jako lesk, ale zároveň tu pleť tak jako vylepší. Rozmažu dostroceno. Opravdu pro ženy, co máte suchou pleť? Co bojujete s tím, že se šupinkatíte? Tohle by mohlo být něco pro vás. Fakt to vypadá jak Flawless Filter od Charlotte Tilbury. To je úplná jako napodobenina. Lehonce to vyhladí a zůstane na té pleti takový jako přirozený lesk. Já přesto dám ještě trošičku make-upu. Ale jako lehkýho. A myslela jsem opět na vás, pro ženy, co máte zralejší pleť nebo vysušenou pleť, tak tenhle ten make-up od Berry M je úžasný, je krásný, hydratační, je lehonký a na té pleti nezanechává žádný jako velký film, opravdu jenom lehce vyhladí tu pleť. A navrhčenou houbičkou budu ten make-up obrážet na obličej. Jenom lehonce. To nemá žádný extrémní krytí. Je to fakt jako, já říkám, že to je jako BBčko prostě. Pokud máte rádi BBčka nebo různý tyhle ty tonovaný hydratační krémy, tohle to je úplně úžasný. Jako musím říct, že ten podklad pod tím, jak se to leskne, je úplně nádherný. Jako já na sebe furt musím koukat. Já jako vypadám, jak kdybych měla, kdyby to byla moje pleť. Tyhle ty dvě věci jsou ze mě hydratační top kombo. Suchá pleť, mdlá pleť. S těmihle dvěma produktama už se vás to asi nebude úplně týkat. Samozřejmě vždycky je důležitá hydratace. Pít, krémy, séra, to říkám ale vždycky. Já si myslím, že vy, co už mě nějakou chvilku sledujete, moc dobře víte, že vždycky je nejdůležitější, jak se o sebe staráme zevnitř a potom zvenčí. Podle toho i naše pleť jako nějakým způsobem vypadá. Samozřejmě potom jsou věc geny. Třeba moje mamka byla vždycky prostě žena, která měla vrásky, ale měla hezky jako nahydratovanou pleť, takže proto jako já už od 20 let jako mám vrásky, ale nedělám si z toho úplný vrásky. Sice tenhle název je 50+, ale to neznamená, že to musí používat jenom ženy, kterým je 50 a více. To můžou mít i 45, i 30, i 20, pokud máte vysušenou pleť. Tohle to je prostě tip na hydrataci, na krásný, fresh, nahydratovaný make-up, který bude slušet všem ženám každého věku. Chápeme se. Abych se s těma produktama furt neopakovala, tak vy moc dobře víte, že můj jeden z top oblíbených korektorů je korektor od L'Oréalu. Je to takový ten v peru, on obsahuje kyselinu hyaluronovou. Já vám ukážu. Tohle je on od L'Oréalu, stříbrnej, má vlastně tady takhle štěteček a točí se s ním. Takže krásně nahydratovává oční okolí a potom nemá tendence tak jako moc zalézat do vrásek. Ale samozřejmě, pokud tam nějaký vrásky jsou, neznám korektor, který by nezalézal do vrásek. Je to prostě krémový produkt, v kterém je pigment a jakmile máte prostě vrásky, musíte to místo dobře nahydratovat a toho produktu tam dát prostě co nejméně. Budeme se držet toho sloganu méně je více. Tak, a já teda, abych neměla zabarvený víčko, tak si ho dávám i na víčko.
navlhčenou houbičkou nebo prstíkem. Radši bych šla tou houbičkou. Holky, stojí to pár kaček a udělá to tolik služby, jenom nezapomínat prát. A zapracujete v mačkáním do pleti. A to je lehce krycí. Nepotřebujete žádný úplně extrémně krycí korektory. Tady se bavíme o zralejší pleti nebo o suché pleti. A tam, když půjdete hodně hutným make-upem, hodně hutným korektorem, cokoliv, co bude extrémně pigmentovaný, bude to na té pleti vidět a ještě vás to bude dělat starší. Potom ještě druhá varianta, můj velice oblíbený korektor, je to Best Skin Ever Glow. Je to opravdu lehká textura a velice dobře taky funguje na zralou pleť. Já si klidně můžu dát na druhou stranu a přes víčko, oni jsou tak nějak barevně zhruba stejně. Pro někoho, kdo chce větší krytí, ne úplně ideální, ale jak už jsem jednou říkala, my se bavíme momentálně o 50+, a suché pleti. Kontury jsem vám ukazovala, že on nejradši kremový. Teď tady mám novou značku, je to Berry M. Krásná cena, pigmentovaný produkty. Samoopaluju se a chci, aby mi ty tváře tak nějak jako ladily s tím zbytkem těla. Já udělám jenom tady od půlky takhle čárku. Tady udělám takhle čárku. Taky furt testuju nějaký nový štětce, já jsem na tohle šílená, ale zjistila jsem, že tenhle ten je jako extrémně rychlej na rozmazávání kontur. Je to štětec od Real Techniques, 241, on je takovej jako lehce zkosený, jo. Hele, a tím, jak on je široký, tak vy, jak tady uděláte tu čáru, tak sledujte, jo. Já vťupkávám a vlastně zároveň tak jako rozmazávám směrem nahoru. Hele, podívejte se, jak to rozmaže do ztracena, jo. Ten produkt sám o sobě je skvělý, protože je krásně pigmentovaný a krémový a rozetře se opravdu jako máslo. Hele, a jako kontury hotový. Prostě tímhle velkým štětcem to jde strašně rychle. Ale já mám ty lidský kosti tak vyjetý, že ono vždycky vypadá, že jsem flekatá, ale ono jako nejsem. To je jenom prostě, to byl dar od papa. Tyhle ty lícní kosti a ty zapadlý oči, ale každý máme něco, že jo? Já třeba celý život právě bojuju s tím, že mám extrémně tady vylezí ty kosti a že mám hrozně zapadlý oči. Já bych hrozně chtěla mít ty oči, co mají vlastně veškerý ty tiktokerky a ty youtuberky, ty vyhlazený oční víčka a pak si dělají ty linky takovým jedním tahem a jsou úplně úžasný. Já s těmahle očima to prostě nemůžu dělat, protože jak mám zapadlý hluboko, to líčení je veškerý extrémně složitý a vy, co máte oči jako já, tak moc dobře víte, o čem mluvím. Co vy jste zdědili po rodičích, s čím bojujete ve svém obličeji, to by mě docela zajímalo. Samozřejmě, pokud nechcete konturovat, tenhle krok můžete úplně vynechat a jít rovnou na tvářenku, kterou si ale zvolíme taky krémovou. A víte proč? Protože nám nebude vysušovat pleť, nebudou se nám dělat vrásky, proto používáme krémový. My to potom ke konci jako zapudrujeme, lehce, aby nám to drželo, aby nám to nesjíždělo z toho obličeje. Ale zbytečně nebudeme používat pudrový produkty, když nemusíme. Já tady mám tuhletu multifunkční tužku, která se dá používat na tváře, dá se používat i na rty. Vlastně obsahuje 4 odstíny, které si můžete měnit podle nálady a to mě přišlo úplně skvělý. Já to chci mít dneska takový fresh, takže si zvolím hned tuhletu červenou. Ona se může dávat na rty a může se dávat na tváře, ale my to dáme na tváře. Takhle jako rozmazávám na místě, kde chci, aby ta tvářenka byla. Na druhé straně uděláme to stejný, vťupkáváme. A ještě to můžu dát klidně takhle lehce přes víčko. Já mám ráda, když ty barvy jsou takový jako propojený, on je ten obličej takovej celistvej. Teď už nastává ta chvíle, kdybych to lehce zapudrovala. Od Berry M si vezmu tenhle ten transparentní pudr, v kterém je labutěnka. A tu jsem si na léto docela oblíbila, protože já to vyklepu na tu labutěnku. Trošičku to takhle oklepu o ruku a jenom lehce zmáčknu tam, kde potřebuju, aby mě ten make-up nesjížděl do rásek. Trošku zamáčknu takhle všude, ale úplně jenom lehce. Vidíte, že já znova jsem nenabírala, jo? A vy tím, že vlastně jakoby ten pudr tam vmáčknete, tak vy vmáčknete i ten make-up, co je pod tím. A zafixujete to. Samozřejmě každý obličej je jinak, na každého to může fungovat trošičku jinak, ale tohle je prostě taktika divadelní, která vlastně funguje skoro na všechny. A když potřebujeme, aby nám ten make-up vydržel, tak tohleto nám to krásně zafixuje. Používám to na nevěsty, používám to na premiéry, na červený koberce, na moje klientky, když jdou na party. I když máme zralou pleť, my už jsme použili tolik hydratačních produktů, že se nemusíme bát to opravdu zafixovat pudříkem. Ale ten pudr musí být dobrý. Když se bavíme už o těch produktech, v každém videu, který jsem natočila, vám ty produkty píšu dolů do rozkliku, do popisku. Máte tam, jak co to je za produkt,
tak i ten stejný odstín, který jsem použila, ještě k tomu se snažím je vždycky najít v té nejlevnější variantě, aby vás vyšel co nejmíň, a tam vám právě hážu ty odkazy. Co s obočím? Obočí já mám celkem v pohodě. Já bych si ho možná jenom lehce takhle vyčesala kartáčkem. Na to jste se mě taky ptali, já to už jsem vám ukazovala na svém Instagramu, používám od Real Techniques sadu na úpravu obočí. Teď momentálně používám pudr, spadl mi ještě teček z toho. Používám tenhle ten světle hnědej odstín, který je studený. Vždycky se snažím podle odrostů vybírat vlastně barvu na obočí. A jenom lehce vyplníme mezerky. A opět pročešu. Kdybyste to někdy přehnali, tak tímhle kartáčkem vy si tu barvu vlastně nádherně vyčešete a nebude to tolik intenzivní. Proto se právě snažím, aby ženy zařadily mezi svý štětce i tenhle ten kartáček, který je opravdu veliký pomocník. Nebo vůbec, co se týče, když se třeba obrazíte řasenku nebo něco, spadne vám řasa, nepůjdete do toho prstem, ale tou špachtličkou to krásně setřete a nebudete mít zničený korektor. Na oči použijeme jeden takový trik, který já mám velice ráda, používám na své klientky, a teď nebudem dělat žádnou šílenou linku, nebudem to nějak extrémně stínovat. My si uděláme rozpudrovanou linku, která nám vlastně jakoby mnohem víc udělá taky ten pocit hutných, hustých řas. Tyhle ty stíny Miss W Pro jste u mě viděli na TikToku nebo na Instagramu. Od té doby, co je mám, je používám furt a mám tři různé barvy. Mám tuhletu tmavě hnědou, pak mám tuhletu světlejší, takovou pleťovou, takže tyhle ty dva my dneska budeme používat. A ještě k tomu budeme používat tuhletu tušku od Maybellinky Tattoo Liner a seženete ji kdekoliv v drogerce, kde mají Maybelline. Nejprve si vezmeme tenhle ten pleťový stín a naneseme ho po celém víčku. Normálně se s tím nemusíte moc šmrdlat a přejedete přes celý víčko a lehonce si to můžete protáhnout, jenom abyste si tak jako definovali trošičku ten tvar toho oka. Jenom jsem si to tady tak jako lehce protáhla. Nejdřív nanesu na to víčko a potom lehce protáhnu. Dám ten stín i na spodní linii, trošku dořez. Na druhou stranu na spodní linii. Pro nás, co máme modrý oči, tato barva úplně ideální. Vidíte, co to udělá najednou s tím okem? Krásně zvýrazní modrý oko. Jakmile půjdete modrooký do takových cihlových barev, červenějších, tak vám to mnohem víc zvýrazní. To je takový krásný jako kontra. A to je všecko. Tenhle stín už nepotřebujeme. Vememe tušku a v linii řas nad řasama udělám linku. Snažím se co nejvíc do řas udělat tu linečku. Pro odvážnější z vás můžete chytnout oko, udělat si tu linku v řasách. Tady bych se nebála si tu linku v řasách udělat i tu. Ta tuška je krásně gelová. Jsem v té vodní lince, lehce jsem to zvedla, jenom lehonce do těch řas. Vezměte si nějaký tenčí štěteček. Tu linku vy si rozmažete dostracená. I tady vepředu. Teď použiju tenhle tmavě hnědej stín, vemu si opět ten tenký štětec, naberu si ten tmavě hnědej stín, lehce otřu a zafixuju si to, co jsem si vytvořila tou tuškou. Vezmu ten štětec, co jsem používala na tu měděnou, a ty dva stíny propojím. Pořádně otevřu oko a ten hnědej stín dám tady takhle na začátek, abych to tam zafixovala, a zase tím čistým. Přejedu. Vidíte ten rozdíl v tom líčení? Tady, jak je mnohem víc jakoby znázorněná ta linie řas, a tady vůbec. Je to opravdu jenom decentní záležitost. Na denní líčení úplně ideální. Si tu tmavou můžete dát klidně i dolů, do poloviny oka. Chytnu a do řas. A chytnu tady a do řas. Tenkým štětcem rozmažu. A i tady. Vezmu hnědou. Vidíte, že když to člověk dostane do ruky, tak to má za chvíli. Přejedu přes tu tušku. Stínem ještě tady takhle. A propojím. Dáme řasenku a to bude ten největší wow efekt. Od Bobbi Brown Smoky Eye Mascara a nanesu na řasy.
Už chápete ty zvýrazněné řasy? Proč se tam dělá ta kouřová linka, jak to vypadá hezky? Druhý oko. Dlouho jsem měla řasenku od Bobby Brown, teda. Naposled před 9 lety, když jsem se s nima učila, s touhle značkou v Londýně. Tam jsem se vlastně jako první v Londýně jsem se učila se značkou Bobby Brown a MAC. To byly dvě značky, s kterýma jsem to začala rozjíždět. Dáme spodní řasy. Co říkáte na ty oči, že jsou prostě super magický. A vemte si, že jsme použili jeden hnědý stín, tušku z drogérky a druhý stín, kterým jsme to vlastně jako rozmazali do ztracena. Tohle je výsledný efekt, to vypadá, jak kdybych měla řasy a mohla bych si je zčesávat na patku, což jako nemám, ale takhle to prostě vypadá. To je ten optický klam, kterýho my jsme dosáhli. Ať je vám 50, ať je vám 30, ať je vám 20, ať je vám 18, prostě pár fíglů, když budete znát, tak každý fotce budete za královnu. To vám slibuju. Dámy, narty bych použila nějakou hydratační záležitost. Mluvila jsem o ní milionkrát. Maybelline, Superstay, Vinyl Ink. Tohle vám zůstane lesklý a vydrží vám to celý den. Našlo se mi pár žen, co mi napsali, že po 2 hodinách to zmizlo. Každý máme jinou pleť, jinak se mastíme. Já si myslím, že to možná bude tím, že někdo má jako masnější rty, proto jim to nedrží. Mě tartinka vydrží celý den. Nesmíte to mixovat s olejem. Jakmile budete jíst salát, kde budete mít hodně oliváče, tak vám tartinka zmizí, to je jako jasný. Já bych zvolila... jako tato je hezká, ale já bych možná šla... Tohle je můj nejoblíbenější nude odstín. Captivated. Jo, ale... My budeme chtít možná něco šťavnatějšího. Takže vezmeme Golden. Jo, vezmeme Golden. Tohle je takový mrtvolný. Já si myslím, že tohle si zaslouží víc jako šťavnatější rty. Tak jako přirozený, ale šťavnatější. Yes. O tomhle jsem přesně mluvila. Podívejte se, jak ona je lesklá a ona lesklá zůstane. Dávám tenkou vrstu. Rozetřu. A když chci, aby ty rty vypadaly úplně jako, že to jsou vlastně jako moje rty, tak tady, co jsem si udělala ty ostrý hrany, a voilà. Co si o tomhletom make-upu pro ženy 50+, a nebo spíš bych to měla přejmenovat, pro ženy se suchou pletí a zralejší pletí, myslíte? Já si myslím, že tohle líčení je šťavnatý. Není to extrémně složitý. Já si myslím, že to zvládnete, protože já se vždycky snažím, aby veškeré moje líčení bylo přizpůsobené vám. Budu vám říkat smrtelníci, normálním smrtelníkům, protože já v tom pracuju a já si kolikrát ty věci představuji jako hurvinek válku a pak když se bavím s kamarádkou, tak ona mi řekne, hele Míro, ale my třeba tohle vůbec jako nevíme, jo. Tak já to chápu, vy moje krásný smrtelnice, mi určitě dejte dolů do popisku vědět, jak se vám tohleto líčení líbilo. A jestli jste ho vyzkoušeli a jak se vám hlavně povedlo, abych měla od vás taky nějakou zpětnou vazbu. To už je ode mě pro dnešek všechno a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se moc krásně a papa!